už vysíláme. Jo. Tak jsme prosím vás zpátky. Nebyla to žádná půl hodina, bylo to kousek. Jenom jsme říkali, že bylo už mimo vysílání, že budeme pokračovat a Monika, jestli přijdu na něco, nevím na co. Jo, na vaření maso. Já jsem říkala, to nepřijdu. Protože spolu, spolu nebudeme po té dovolené vůbec mluvit, takže to bude jednodušší. Ano. A budete tady mít chlapce furt, protože nebudu ani hlídat. Jenom jsme chtěli říct, že ještě do toho gulášku teď ano. dala Blanka majoránku, ano. podle toho, jak má kdo rád. Ano, přiměřeně, A přidáme ještě a ten zbytek ten toho česneku. Zbytek toho česneku. Jinak jsme slíbili, že v tomhle vstupu budeme dělat knedlík. Monika už tady si připravuje krájí týden starou. Krájíte týden není. Starou no, housku. To se není. Má, ale my máme dnešní, jo? Ale je vtipný, to byl přes jaký vtip. Jak ten ještě tady máme tenhle taky? Teď mi tam, no jistě tři. Jak stojí ten pán u té vany plný housek a říká, a manžka, tak. Co děláš? Krájím týden starou housku. Krájím to první den, už mám plnou vanu. No nic, tak to bylo slabší. Já taky ne. Co děláš? Tam bylo napsáno, krájte týden starou housku. Jo, týden krájte housku. A říká, krájím první den a už mám plnou vanu té housky. To je jako když Ivanka dělala toho kohoutka. Podle YouTube tutoriál videa Ivanka... Dělala kohouta na víně a pořád se zastal u prvního kroku, kde bylo omejeme kohoutka. Když to pouštěla po 25. tak Honza Kraus vyběhnul od vedle a říkal, omej už mám pro toho kohouta. Ano. Tádo, ty seš ve slavistickém drezu, ty Sparťa. Na to, jestli někdo kouká ze Sparty, tak je omejou. A kdo se kouká? No nevím, kdo to se kouká. To nevíme, je to možný, že na to kouká někdo ze Sparty. No to rozhodně. Takže, tady máme ještě trochu majoránky a přidali jsme zbytek té hlavičky česneku. Ano. A pak to dáme dál. Vařit. Dusit. A na konci to budeme zahušťovat. A chlebem. Ale, a tady to rozvaříme, ale tomu se dostaneme až po knedlících. Tak jo. No já totiž, tady můžeme pak ukázat. To ukážeme, ale nezahustíme, protože tak dlouho s váma vařit nebudeme. No, protože Monika měla nápad, že bychom to mohli zahustit, abyste viděli, že jsme to zahustili. A že potom bychom to ještě třeba hodinu a půl vařili. Což teda fakt nedělá. Jakože... A zahušťujeme to chlebem, protože prostě podle mě je to lepší. A taky by měl být ten chleba trošku už jako starší. Ale protože byla je tak hodná. Nemusím mu je zavazovat, kdyby chtěl čůrat, tak si to nebude vře. To je jedno, že tady vaříme a my tady čůráme do toho, ale... Tak je to moje lidská potřeba. Je to lidská potřeba, ale to možná ty lidi nezajímá, že nám Matušek už chodí. Ahoj Oli, pozdravu Olku Procházkovou, děkujeme, že se díváš, stejně jako vy všichni ostatní, co jste se přidali. Já jste tak, že se koukáte, protože já bych se třeba nekoukala na ten blázinec. Pojď. Ty to chci sundat? Tak jo. Tak dobrý. Brácha ho totiž do toho navlíkne, protože chce mít soupeře. Takže ho vždycky dá do nějakého... Pardon, já jdu dát pohádku. Proti má někdo vysvětlit, jak vypadá slavistický dres, že to nebylo slavistický. No ne, Matána má slavistický. Má? Hele, na tom hvězdu to poznám já. I já. To může být třeba turecká. Tak vidíte. Takže v tomhle vstupu jsme chtěli dělat ty knedlíky houskový, respektive budou s rohlíkem, takže rohlíkový. Ale rohlík je z Hankovcova pekařství, z pekárny, je zbyly, ale dováží ho od regionálního pekaře z Kolína. Protože my stále, ač už to nevypadá, vaříme s bylou, tamhle je byla vzadu. My neumíme nahoru přidat, protože se zase všechno změnilo. Takže to nende. Takhle, my vaříme s tetou Moňou, Bilou a dnes vaříme taky s tetou Blankou. Ano. Tak, a máme to. Jestli přijde zpěvačka, tak nám tady naváží ruku.
mouku. Já dělám knedlíky houskový s kypřícím práškem, protože nedělám ráda zdroždí. Zdroždí dělá všechno mléka, čili jenom vánočky a mazance a koláče. Já to nedělám, tady to je rychlejší, pro mě jednodušší. Můžete dělat z hrubé mouky i z polohrubé. Já jsem napřed totiž nahlásila, že chci polohrubou, pak jsem to honem rychle změnila na hrubou, ale ono je to vlastně jako, nebo takhle, není v tom takovej buchví, jaký je rozdíl, nebo aspoň pro mě ne. My budeme mít dneska hrubou mouku, až máme hrubou, byla mouku za 14,90. Ano, ano. A dáme přibližně půl kila. K tomu dáme, já dávám víc vajíček, protože to mám radši. Červená a bílá je taky ano, dres slávy. My máme slávistický černý. My tomu teda dost, je nám jedno. Máme vajíčka, dostali jsme jich hodně. A slávistický dres. Do guláše dáváme červenou papriku. Ano, červenou, ne gulášovou. Že ještě existuje. Já dávám červenou. Pať za mě třeba vůbec gulášová paprika nebyla. Ty víš, co to je? Jo. Ono je i gulášový kořeník, ale to každý to dělá jinak. Je gulášový kořeník, který je taky asi dobrý, ale já to dělám takhle, už že je hotový, víš? No, já si to tam takhle dávám podle sebe, jak mě to jako chutná a ochutnávám. Tady mám lžičku na chutnávání, takže ochutnávám. No, až přijde zpěvačka, ano. Katko, prosím vás, v Olomouci jsme 8. prosince jsme v kině Metropol a vstupenky jsou v prodeji již od loňska, protože je to přeložený koncert, takže Kino Metropol a na stránkách Kina Metropol najdete vstupenky do kina. Vstupenky na koncert. Kde prosím v Olomouci? Kino Metropol. Kdyby mi někdo nalil víno, byla by jsem ráda. Monika.cz a nebo studio.cz, kde máte i odkazy na nákup jednotlivých vstupenek. 200 ml. Podle toho, jaká bude konzistence, možná míň. Tak, ale prosím vás, vaříme s Bělou a s diváky, takže jestli něco připravujete, tak mi to říkejte. Ano, to jsem diváku. Tady. Takže asi mám připravených na těch půl kila mouky. Ano. Mám 200 ml mlíka, ale uvidím, když tam dám 2 až 3 vajíčka, to je zase, jak máte uschlou housku. No, tak prostě nemůžete dělat kuchařku. Já nemůžu dělat ani kuchařku, jedno. Já ani nechci být kuchařka, mně to stačí, že tady všechny musím furt žít. Jako vařením, myslím, ne, že být finančně. A já nevařím, jo. Jak jenom před kamerou, víš. Jak no počkej, teď jsem se urazila. Já ty nevařím. Pečeš výborně. A já nevařím. A baví tě to. Vaříš furt těstoviny dokola. To není pravda. Prej, co říká Blanka na to, že Monika tak pěkně zhubla? No je to úžasný. Kdyby to nebyl ten důvod, jaký byl, tak by byla ještě radši. Ale je hezký, že zhubla. To určitě jo. Určitě. Tak budeme, myslíš, vážit? Nebo vaří se guláš a teď k tomu gulášku děláme houskový knedlík z rohlíku. Zopakujeme to ještě po páté. Necelých půl kila. Půl kila hrubé mouky. No, a když bude mít, nevadí. A jako půl kila, no. Tak jí možná si říct míň, tady protože vy jste tady něco zmačkali. Ne, Táda s Matoušem. Už jo, už to mám. Táda s Matoušem, takže půl kila hrubé mouky. My to máme jak losování. To je víc, že jo? No, já to uberu furt. Čo, ona neumí nasypat půl kila hrubé mouky. No neumí. To vaří tak furt, jak se rozčilovala, že ona nevadí, vaří. Myslíte si, že já mlčím? Tak. Tady přežije jenom silný jedinec. To jsem já. Tak proč si hubla, vej? Měla si přežít díl. 516, ne, ještě ti uberu. Prosím tě, Moniko, ještě uber, ano. Je tam 5. Maximálně půl kila, říkala máma. Maximálně. 494. No, to je úžasný. Teď to vlastně. Kdy tam byla, když prášek. Co to bylo to červené? Byla tam, no. Tak tam můžeme dát ještě. Takže kypřicí prášek. Jeden kypřicí, už to můžeme sundat. Dej pryč tu, ne tu váhu. Aby si na to dostala. Jana Sladká z Plzně píše, že z receptů si dělá kuchařku z tvejch a kdyby v prosinci nerodila, tak by šla 20. na tvůj koncert a nechala si ji tam podepsat. Ale zřejmě máme spoluautorku tvé kuchařky Janu Sladkou, která už šikovná. To má napsaný. Já to má napsaný, tak to je šikovná. To je šikovná. A to teda držíme pěstí. Chudinkovi budete rodit na vánoce. Máme chudinko, ona se těší.
Bude to, no pak to vyroste. Ukaž, co jí z toho vyroste. Ne, můžeš ukázat mě. Máme po Moniku. No, ukáž, ukáž. Moniko, co čích už máte? Hele, já myslím, že jo. Na to nemá čas ani. Jo, ale jen to je problém, nemám čas. No, čas. Co nemáš čas? Cítím. Teď se pálou proti Moniko, Monika. Budu hulí, takže tam to cítíš, jako hulí. Maria. Míša říká, že váš rozhovor je dost stejný jako její rozhovor s maminkou. A Blanko, prosím, ty jsi dostala od Moniky naváženo půl kila mouky a teď si tam děláš co, aniž bys to komentovala. Dala jsem kypřící prášek a krásně ho rovnoměrně rozsypu. Takhle mě vždycky maminka říkala, že nemám do toho moc jebat, že by vyprchá ten kypřící prášek. Ne, je to tak nebo ne, kecala? Já nevím, já o tom takhle neuvažuju vědecky. Tak. Tady tyhle ty kousky, co vidíte, to je taková ta sůl, ta zdravá, jak se říká, nevím, je zdravá. A sůl jste tam dali taky? Ona to udělala zase jinak, ale to nevadí. Prosím vás, ta sůl je tam taky? Ano, to kolik? Je tam sůl. Trocha. Špetka. Špetka, no, dvě špetky. Takhle, já tam třeba dřív dávám vajíčka, ale moje dcera mi předběhla, protože to dělá často, takže mi tam mrskla už v housku. Vajíčka, radši my jsme vzali Hankovcův rohlík. Rohlík. Dvě, jenom dvě. Zkusíme jenom dvě. A proč jsme dostali tolik vajec? Já taky nevím. To je dobře, já jsem chtěla tři. Tohle je 8, tohle je 20, nebo kolik je v tom balení? To je půl vložky. To je 15 minimálně. Smaženici, kdo půjde na houby? Já je vyndávám do záku. Dvě. Dvě vajíčka. Takže tam tři. Takže tři vejce jsme dali do nakrájenového hankovcového rohlíku. Ten je z Kolína. Tam je rovina, tam je všechno vidět. A tam je háta, tam už to pochází. No. Tam dáme přibližně 200 ml mléka. Já tam jako dám trošičku. A vlažný, nevlažný, z lednice, ne lednice, neřeší? No, z lednice. Vlažný by mělo být. No, my ho máme z lednice, ale správně je to... Vlažný. Takže když se to nepovede, vážní přátelé, tak je to kvůli tomu, že zpěvačka to, že zpěvačka to dala. A teď to hněteme. Hňácáš. Já se to hňácám takhle. A pak? A pak ke konci. To vyndám a dělám, nebo to tady dělám v tom, ale dělám to rukou. A nechám to chvilku odpočinout. I když kypřící prášek, pravda, by nemusel... Janda hrozně zhubnul. Kdo? No, nejí granule. Nejí granule. Má z těch konzerv. Zhubnul krásně, aspoň nebyly ty nožičky. No nožičky. Právě, vidíš, kdybych já taky nežrala granule, tak jsem mohla zhubnout. No, tak každý má něco. Tádo. Nech si koukat na Štreka, Matouš kouká. Takhle. Kdyby se koukala nějaká paní učitelka, tak to, jak ona jenom napomíná, nedává dětem alternativní jinou činnost, to není moje výchova. To prostě takhle dělá moje dcera. To řekne, tádo. A že ty maminky rády na veřejnosti ty děti? Ne, to mama, není. Mama ne na veřejnosti, mama se chová úplně přirozeně. Já takhle, i když jsme sami dvě, mně to je jedno, jakože to prostě... Ty vychováváš kdykoliv. Ne, stále. Hele. A někoho si nevychovala nikdy. Musím se snažila. Tak a teď už to takhle jako postupně. Tádo, ticho, tádo, my tady nevaříme. Přestaň si komentovat svůj fotbal. Maminka nevaří. Pre, jestli je to humor, nebo to myslíš vážně, mamko? Já to myslím jenom vážně. A ptá se profil, který se jmenuje Práce s podvědomím, se ptá, jestli to myslíš vážně. Blanka vychovává svoje dítě v přímém přenosu a Marek Liber to sleduje. Stále. Marečku, kolik si toho vypil? No míň než já, protože mě nikdo nedolil. Já jsem ti dolila, to výborný víno, za který moc děkuju. Jestli dárce kouká. Tak buď jsem slepej, nebo nikde nebylo, že bude dneska vaření. Bylo, já jsem včera. Včera? Já jsem to dávala na Insta Stories, když jsem přijala. Mohli si hrát ten papatina. Tady až budi si kopat jinam. Vem si tu branku a jdi do ložnice. A tady není zase tam a ty ručíte mě. Zkus ještě, kdyby si lehnul a kopal nohama. To je to pak ještě lepší, že jsi lehnul a kopal nožičkama jako vsteklou. No a ty jsi, zlí, ty jsi zase protivnej, no. Ale protivnej. Ale protivnej. Ale hodnej se. Musí to být takhle tuhý, to těsto. Ano, konzistenci těsta ukážeme. Takhle jako tuhý. Takže to ne, ani to mlíko to neskazilo, jo? Ne, neskazilo, bylo to dobrý. Nesmíte tam, aby to nebylo blemcavý. Ano. Jo, ono by se to, teďka to chviličku, já třeba takhle nechávám. No pak si budu hejbat dolů a tam šumej. Dobře. Takhle to tady chvilku teďka necháme. Odpočinou. Protože no, aby se nám
My tady vaříme. Začala vařit ta voda a až se bude vařit, tak tam mrskneme, uděláme z toho necelého půl nebo z půl kila, z třech rohlíků, třech vajíček, špetky soli, 200 ml. To tam nech půl, mlíka. Se udělají tady takováhle jedna šiška a pak se z toho udělají dvě, když to dáme. Předtím. A Vlaďka píše, že je moc ráda, prostě že je moc ráda, že jenom, jsem ráda, že jenom já nemám takovou maminku. Já myslela, že je moc ráda, že mě za maminku nemá. Ne, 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 naopak, že má stejnou doma. Ale tak to má báječnou maminku. To je samozřejmě. Je zdravý maminku. Může se použít i jiná mouka na knedlíky, žiju totiž v Itálii a v hrubou tu nemají. Polohrubou, no. Já jsem v Itálii nikdy nežila. Takže nevím, co tam máte za mouku, ale... Polohrubou říkáme. Jestli můžete polohrubou, můžete klidně. Nějakou, co tam mají. A teď mám co udělat. Jako ne, aby to bylo co? Počkej, jo. Ty... Počkej, ještě tady čekáme. Jo, tak počkej, tak pojď sem. Teď budeme řešit jako... budeme řešit jíšku. Jíšku. To není jíška. To je zahuštění. Zahuštění. Na zahuštění guláše já nepoužívám. Není třeba s ním míchnout? Asi ne, snad. To můžeme, ale to je tak strašně. Pipřící prášek ztrácí rychle svoji účinnost až ve chvíli, kdy se smíchá s tekutinou. Ano. Což jsi neměla, takže si mohla klidně šmrdla. Ano, já jsem mohla šmrdla. Když to máme takhle chytrýho, že nám to takhle... No, ale to my Markéta víme. Markéta Kavková, já ne, třeba. Já to třeba vím, ale teď jsem právě počkejte. Říkala, že napřed tam dávám to a Monika to trošku. Ale je to, hele, nám nestratí. Henrieta by prý maminku poslala brzo domů. Takhle, Tomoň... Ježíš, ale to já bych byla ráda. No právě, Tomoňa nemůžem přijímat. Já bych byla ráda, kdyby mě poslala domů. A nebo řekla měsíc sem nechoď, budu taky ráda. Ty to tam nechceš dát? Ne. A kde to teda mám dát? Milá Henrie, to máte dobrý nápad. Já to víc navrhnu. Že půjdeš. Já to ne, Henrie, to by ale nějak nepište. Vůbec nevím, já bych bez mámy už to vyklou trošku nestihla. V Dánsku prej není ani polohrubá, jde to z hladký, to teda nevím. To asi možná. Já jsem takhle, z hladký jsem to ještě nikdy Ale s krupičkou by mohli třeba smíchat, kdyby měla. Ale něco jiného. Je, víš, to nedá. To nemohle. Jako nemůžeš, to nenamícháš, že by to jako ta hladká se nějak... Ne, nedělej! Tak si nechte poslat z Čech. Matouši. Nebo no. Hele, to není poslání mami nekomandovat. I když teď, když koukáme na Moniku, tak je to poslání mami nekomandovat a prostě. Monika, tak, ale ona komanduje svý syny taky, takže já si jako, právě myslím, že, to vlastně, že se to úplně přenáší. Právě přesně tak, že to vlastně zůstává na furt, je to tvoje dcera. Ale on to zase vyhodí. Proč jsi stoupáš na tu mističku? Mně to je jedno. Mně to je jedno. Stoupej si na mě. Spadla mi jak mama. Hele, tady jdu nakrájet ten chleba, mamko, a pak jak já. Počkejte, Henry, to, ona mě teď vyhodí, takže ona si to nějak dodělá. Píše nám Pavla z Vectexu, že teda definitivně červený zástěry jsou vyprodaný. Vyprodaný. Takže, ale jsou černý. Jsou černý, krásný. Ale ty červený jsou... Ale černý jsou krásný. Jo, tak jsou zase, ty se ke všemu hodí v podstatě. Tak mamko na kostičky. Úplně na malý mončo, ono se to může, to se může i trhat, to je úplně jedno, chápeš to? Tak mám to tam, tak já to tam natrhám. Tak to budeš mít větší ty kosti, jo. Teď jenom, necháváme knedlík odpočinout. Ale nemusíme, my na něj čekáme kvůli tomu, kvůli té vodě. A se nám začne hořit voda. A mezi já tam dávám i kůrku. A mezi tím nám Blanka ukáže to, čím zahušťuje guláš nakonec. Nedává mouku, ale dělá takový... Rozvařím chleba a nechám ho rozvařenej v tom ideálně starší, šlem. My ideálně. Máme nový konzumní, ale zase za 13,90 fakt, Tak nekup to, vy. A máme to ve vodě klasický. Někdy to dávám do piva. Někecej, ale to už máme v tom guláši. No, já ale máme ještě jedno, můžeme o tom přijít. Ale ten chleba je moc dobrý. Hrozně dobrý. To jeho sežerete, nebudu nezaučit. A teď máš ještě půlku, ty lakotná. Já nejsem lakotná. Já tam toho nedávám tolik. Kolik toho chleba tak máš? Mám. Ale půlku bochníku, tohohle menšího tam dávám. Já vám ukážu, jak vypadá ta druhá půlka celá. No, ty doneseš, děku. Ale to nebyla půlka, to byla čtvrtka.
Byla to menší půlka, že? A, matematický gimpl. Tak tam ještě jeden ten kroj a to je úplně jako jedný. A kdybyste měli doma velkou Šumavu, tak dejte čtvrtku. No. A když vám zbyde ta hraška, tak ten rozbal, tak ho tam nedáte. No jasně, ale to je... To je tady nějaký podezřelý tuk. Koukaj. Ne, tam. Koukaj. Moravcová píše, že knedlíky z prdopeč miluje, že nemá rád kvasnice. Nemá no, ráda. No a to mi někdo právě taky říkal. Já mám, jako mě hrozně chutnají ty máminy knedlíky. Ale. Takže to velký, co si udělá, si rozdělá na dvě půlky. Rozdělím na dvě půlky. Ale to strašně nabilo, teda tři rohlíky. A hele, trochu... a ještě si navíc, vždycky namočím takhle, jo, jakože ruce. Aby se ti to nepatlalo. Aby se vás to nepatlalo. Nelepilo na ruce. No, a takhle to jako hezky uděláte. Pomalu s tím vínem, Moni. Monča má první skleničku a druhou, ani ne celou. A čím ho uděláte tenčí, tak je to lepší, protože on stejně nabide. Bez ohledu na to, jestli necháte ten prášek v tom díl nebo míň, prostě to nabide. Takže takhle asi vypadá ta šuška z této hmoty. Mm-hmm, ukážu. Takhle vypadá pak zpracovaná z půlky toho. No jedna a takhle šiška, to zase budu matlat. Jo, matlávám. Králenka píše, že dělá knedlíky z hladký a úplně v pohodě. Jo, no, prosím, no, tak vidíte tak to. Hlásím, tak do Itálie hlásím, že hladká je zemí, že hladká se dá. No. A nebo kdo bydlí v zahraničí, tak klvacovama. No prostě Markéta píše, že pokud někdo bydlí v zahraničí, že má zkušenost s chlebovou moukou, to znamená, jestli někde prodávají mouku na výrobu chleba do domácí pekárny, tak z toho můžete zkusit udělat knedlík. No, to je báječný. Asi tam budeme si přijat trošku vodu. Vážení přátelé, za chvilku to bude. Peru není hrubá ani polohrubá, udělejte z mouky na chleba. V Peru jste něco jiného. To je pravda, tam tortilu. Do Peru chci. Nikdo se mnou nechce. Bydlím v Anglii. V Anglii. Kde je málo vody? Kde je málo vody? Na ty knedlíky. A tady jsem vám to slumila, jo? Už se to vařilo hodně. Vždycky a všude je to stejné. To, co nám vadí na našich maminkách, děláme pak sami. Ano. Ano, a je to pravda. Renata. Protože mamce taky babička říká, že se je máma věnit říká. Přesně. Ještě, že máš kluky, tak bys říkala to samý. A tady jsme udělali dva knedle. Jo, jak dlouho vaříš ty knedlíky, Blani? Což je, že? 20 minut. 20 minut a žádný je ponec. 20 minut určitě. Od doby, kdy vyplavou, nebo od začátku, co je dáš? Tak já dám 20 minut. Tady, hele. A už se naučila hodiny. No mě naučila máma tady to. Já jsem to nikdy nepoužívala. To nepoužívala. No tak mi do toho ne... Je, holky, tak vy máte zase sportají a jak je troubu chytřejší než vy dvě. Nebo nespěvačka, promiň. A tady to nechci. A... No, tady to taky dejím třeba na hodinu. Támhle to ještě, toho guláše. Tak to asi nepotřeba, prostě jsme tady navolili. Ano. Navolili jsme, volíme. No. Černé zástěry jsou, prosím. Černé zástěry jsou v setu. Ale to by mě životě nenapadlo. S houbičkama. A až dojdou, tak objednáme hned zítra, objednávám další. Mně to přišlo jako dobrý nápad a já jsem Monice řekla, aby mi to dala jakože k Vánocům, no. Kecáv, to je to, jak jsi to řekla? Co jsem řekla? Že ti dá prachy. Chtěla být spoluproducentka zástěrová. Já bych jsem chtěla. Chtěla procenta. No, nechtěla procenta, chtěla mi půjčit, kdybych na to neměla, protože jsem musela koupit, že jo, dopředu. Já jsem říkala, aby do toho nedávala teď, když má jiný výdaje, tak jsem si říkala, že jí pomůžu. Nechtěla. Vládla jsem to sama. Dokážeme, holky, odhadnout, kolik chleba, kolik vody na ten chleba? Hele, to spíš víc, jo. Jako dala jsem trochu a dolejvám. Jo. Protože to nikdy nevíte. On to vcucá, zase, jak podle toho, co je to za podle chleba. Podle toho, víc. Co je to za chleba. Jako určitě, ještě spíš to nechám. Koupi, spíš natáčí tu konzistenci, no. No, ještě tam přidám prostě zase tu vodu, jo. Je to divný, ono takový to, hnus. Je to hnus, ale já ho pak předsedím. Já tam někdo to, nebo to můžete tyčovým mixérem pak rozmixovat. Jo, jako to taky jsem dělala, že jsem to rozmixovala. Matoušku, chceš tu mandarinku?
Je tady chvíli ticho, ani jeden nemluví. Ty jsme měli takovou chvilku potichu. Jo, bylo to tak hezký. Tak chceš to přinést, nebo ti to mám... Ty vláho, ne? A nechceš to nakousat? Máme někde nějakou pokličku? Jo. Na ten veliký kastrol? Na ten velký, no, zkus, no, máme. Jo? Jo. Ani ne. Stále vaří, ale neví, jakou má pokličku. Mami, na počkej, ty kastrol. Mi chci říct, že jako nevařím, jo? Vaříš, ale jako se mě ptáš, jestli máš pokličku. No, já nevím, jestli to je... Jako ano, voda na knedlík je osolená. Jo, jo, ano, určitě, osolená. A do těch knedlíků jsem taky dala trochu sole, jenom to připomínám. A tady to růžový je právě, že to byla taková ta zdravá... Knedlíky otáčíš, nebo se neotáčej, nebo průběžně otáčíš? Já je průběžně. Hele, někdo říká, že se mají půlku vaření a pak druhou půlku, takže třeba 10 minut. Já to dělám tak, jak mě to napadne. Když mám čas, tak to udělám třeba po 5 minutách. Když nemám čas, tak to dělám, když zjistím, že třeba na je potřeba. Já mám dneska takovou pohodinu tady. Ne, maminka zástěry neroznáší, kroky neloví. Ne. Nestihli jsme. Chtěla jsem, ale pak mě do toho nezapojili. Jsou krkatý. Našli si tu distribuční firmu. Myslím, že už by se vezla po 4. V tuhle chvíli. Takhle, jak říká Moča, to si nečekal. Zabalíme, vyrobíme ty faktury. Tam to dělá celá firma. Dovedli si představit, že bychom jako 1000 faktur vystavili? Ne. Já si to třeba ne. No ty určitě tak ne. Tak jako moje dcera určitě ne. No ty jo. Takhle vy byste já to... Já bych dávala kešovky. Jo, jasně, já bych těch 1000 faktur možná vytisknul. Já bych byla vietnamská prodavačka. Nebereme karty, bereme kešovky. Vy byste těch 1000 zástěr museli každou jednotlivě zabalit, nadepsat a buď odníst jako ručně, anebo odníst na poštu. Takhle udělali bychom to, ale stálo by 680. A dostali byste je na Velikonoce. Takhle s naší poštou. Hladká jde srovnat smíchat s krupičkou, nejsou teda úplně top, ale jde to. No, Josef se mě tady zastal. Děkuju, Josefe. Tak Josefe. A co tam ještě lidi píšou? Vodu studenou nebo uvařenou? Uvařenou. Ne, tady do toho, jak udá. No, děťo, uvařenou. Teplou jde. Teplejší. A když je to jedno, když se to pak... Trošku smejí, to je jedno, ono se to pak bude vařit, takže to je jedno. Já mám ráda ty postoji. Nevím, protože to rozdělal asi pro svého syna a víme to tady všichni. Jedna minuta. Tady, ale to ještě asi budeme vařit. Vůbec, to si úplně spletla. To se bude bublat, to můžeš dát na málo, můžeme Voří, to bublat. Vaříte s mamkou to... často společně? Ne. My vaříme každá sama. A nosíme si navzájem. Takže najednou vařím, jo, ale jako to si nosíme navzájem. Jídlo si, no. My se vždycky uvaříme, právě je to jako výhoda, se že někdy uvaří mamka. Kdo uvaří. A dřív jsme dělali to, že jsme třeba uvařili obě a pak to tady už neměl kdo jíst. No. Tak teď se jako domlouváme, aby jsme nevařili současně. Hmm. Takže prostě mamka říká, zítra nevařím, tak já uvařím. Nebo řekne, já taky nevařím. Ano, a to se nestává často. Ne. Takhle je tam horko, viď nad tím. Hrozný, dneska není. Není vode v říjnu nic. Je tady všude vode v říjnu. Dneska je jako hezky. Libuše Šulcová píše, že v Žatci na tebe čeká pivo a ty furt nikde. Na mě v Žatci? No, a v Žatci na maminku čeká pivo, no tak holt nechutná. Libuše Šulcová, nevím, jestli to je nějaký. Nevím, asi chtěli od tebe, aby si přinesla zástěru. No, jo, to je pravda, asi jo. Asi jo, s těma krokama. Takhle, no to jsem chtěla, veď. Tak Blanka teda nenosí zástěry, takže vás poprosíme, Vectexu jsou trochu pomalejší, takže buďte trpěliví, ty zástěry vám dostali. Ale jsou rychlí, protože už mi některý lidi psali, už dostali, už no. To dostali. Hned ty první víkendové. Jako ne, pomalejší ve smyslu. No v pátek šli do prodeje, přes víkend se nabalili, v pondělí je dali do zásilkovny a některý v pondělí večer už dokonce měli, že jo? To je jako rychlovka, ale jinak pro vás ostatní fakt buďte trpěliví, prosíme. Dostanete všichni. Kdo už jste si objednali, zástěru dostanete a já zítra slibuju, že objednávám dalších 1000 kusů černých. Černých, červený už nebudou. Ty už nebudou a černý přijdou až 8. do Londýna. Co, z Londýna? Hele, počkej, oni nebudou červený. Ne, už nejsou nikde. No, teď ne, protože covid, protože nejsou čipy do nějakých aut a nejsou...
takovýhle věci, tak no, protože to máme všichni. Ani do praček, ani do sušiček, do ničeho nejsou čipy. No, protože to je v tom, jsou taky čipy, jo. No, proto, ne, proto není, ne, proto nejsou třeba, proto dlouho jste čekali na tu, myčku, protože chybí čipy do všeho. No a teď jsme neměli ani ovládání. Není ovládání třeba na vrata. Protože všechny ty čipy nám nacpaly při testování do nosu. Já tam mám půlku Škodovky a v druhé půlce mám AEG myčku celou, narvanou. No a my tam máme k vratům. Jo, tak ty to máš to. Ale tak těžký, možná, kdyby si přiložila rypák k vratu, ale ty tam už dávno čipy máš, když jsi dělali nový nos. Ale Monika, to tam mám nechci číst. Já mám přesně, mám tak drahý nos, ty vole, že jsi to neviděl. Já už si... Tam máš Škodovku v nose. To možná Superbub v plný výbavě máš, to místo rypáku. Ty nosíš Superb na... Na ksichtu. Ano, rozmočený chleba je na zahuštění guláše, ano. Přesně tak. No. Vypadá to hnusně, ale... To červená chod... opravdu už nikdy, teda nikdy, v nejbližší době, jako do konce roku nebude, nejsou nikde na celém světě. Skáníme je, Ilona, která nám s tím pomáhá, je skání červený, nejsou. Takže ty zástěry budou opět mání, ale ne červenou. Ne červená. Tak proč uděláš žlutou, když má běle žlutou červenou? Červená, žlutá je divná žlutá, na zástěru. To je hnusná, no. Ale jako... Protože to jsou teta, to je vařím s tetou Moňou, to není vařím. Já jsem červený, ale já stejně mám tu černou jako radši. A já nevím, jestli ty, vy, co máte jí doma, že mi potvrdíte, že to je hrozně jako příjemný materiál, že jako kvalitní. Hele, jde prát na hodně, ale kvůli tomu nápisu radši jenom na 40, jo. Jinak ano. Se vám sloupne, tady vařím s tetou Moňou, jedině si to pak přineste s fixkou podepsat. Ano. Znova. Na koncert musíte si koupit lístek. A jestli budou ještě zástěry, tak Pavla z Vectexu slíbila, že je bude jezdit s náma prodávat. Tak, na všechny koncerty? Jo. No to by bylo super, i s houbičkama. I s houbičkama, že houbičky jsou výborné. Minimálně v Lucerně jsme si řekli, že určitě. A hlavně mě baví, že houbičky jsou prostě jako, že nejsou drahý, že to prostě je fajn. Škodovku v nose, to mě nosí prosekalo. No místo nosu. No je to. Kolik to bylo bolesti. Říkej místo nosu. No, tak ještě ne, něco přivolávej. No to ne, ale to kolik je hlavně ale bolesti, jako co peněz, ale strašně bolesti. A stresu. Stresu. Už ne. Tam trošku malinko soli, jo? Jen tak jako... Dáváme v Londýně si tu zástěru koupit můžete, ale bez potisku. My je z Londýna přivezem do Čech, oni přijedou lodí do Londýna, pak přijedou do Prahy, my je potiskneme a pak je dáme do toho, do e-shopu. Říká lodí do Londýna. No, protože oni jedou od někud, nevím odkud, jo, kde to šijou. Jo, takhle. V Číně. My jsme to, no v Číně asi ne, to je drahá. My jsme to chtěli šít tady, ale to by pak stálo opravdu jako hodně moc. A my jsme chtěli, aby to nešili děti v Bangladéši, takže jsme se zajímali, aby byla... Ona je bio, četla, ale ona je bio, ta bavlna, takže... Můžeš to mluvit přečíst? Ano, hučím jako piliňák, to je pravda, už mlčím. Nehučíš? Hučím. Kdo zase říká? Style. Já to nepřečtu. A tam nic není. Ne, style, ne, tady tyhle ty mrňky pak nepřečtu a tady jsou, z čemu to je. Já bych vám to přečetla, ale mám... Ale nemám blízko, nemám brýle na blízko. Moc se omlouváme, zatím dokážeme pokryt jenom Českou republiku, zasílání do zahraničí jsme ještě neřešili. Až se sklidní tato první vlna, tak si myslím, že se dokážeme domluvit i na poslání někam dál, ale teď to po nás prosím nechtějte. Hele, ale my v podstatě teďka vyndáme za chvilku ty knedlíky. Mm-hmm. Takže knedlíky. A je mi líto, ale guláš neuvíš. To ne, ale tak my víme, ty ukážeš, až rozvaříš a předsedíš si tady rozvar a pak už si jenom jebnou, vetknou jenom tu. Už jsme tě nakazili, jebnou, kdybyste ho viděli on. Tudle se jednou neříká. Hmotu, vošklivou. Hele, je to fakt vošklivý. Ale já to můžu dát do Instastories. A tak ty Ježíšmarja snad umějí vlejt do guláše předseděný chleba. No jasně. Ale knedlíky vypadají krásně, to je teda pravda, musím říct. I jsou dobrý, i ty. I ty to dokážeš. No víš, že jo, i já. To je prostě, hele, víš co, já ti nedám máločku. Víš co, já si od tebe koupím. A víš co, ta se nedá koupit. A víš co, to já dávám lidem jenom z lásky. No tak to mám smůlu. Hele, víš co, já ti nedám cukroví. Žádný. A tvý kluci. Letos se mi, loni, hvězdičky. Se mi prvně stalo, já jsem všechno začala ponižovat, jako že třikrát z dávky, já to jsem říkala, já dvakrát. Pak jsem dělala úplně nejjednodušší, takový nafouknutý. My tomu říkáme vinné, že se do toho dá, aby se to nafouklo. Víno se tam dá. Starší vnuk
Já jsem mu to dala do takové krabičky, že mu to dávám, on to snět za večer, jo. Všechno. Všechno. Já ale, on jako nejde, ale on nejí sladký. Ale on jako vůbec nemá rád sladký. No pojďte, pojďte tady. Ne, já jsem se prejaci rejpal ukáže. Dobrý den. Ne, ne, ale on krásný, není rejpa. Není rejpa. Má krásný oči, no. Na chlapáš škoda. Hele, a normálně... Ano, tak a už to dostal taky. Na chlapa máš škoda. No, tak protože jakovýhle oči má jedině bejk nebo kráva. Nebo kůň. Hele, chlapci jsou počkej, nějak sticha, co pak, se, co pak je zaujalo? Šrek. Koukej na Šreka, prosím vás, my máme v autě takovou pohádku, kterou mluví i Marika Procházková, moje milovaná kolegyně Martina Hudičková a další. A je to o telátku. Ježiš, a je to strašný. Maminka kráva, babička, tatínek staráka. A babička starák. Ale mě to, já se říká, vypni to, co tady máte. A Monika řekla, oni to mají rádi. Tak jsem neviděla, jestli to má ráda Monika, anebo vnukové, protože stará ale to je kráva. To no je to hrozně vtipný. Ale celý je to vtipný. No je to hrozně vtipný. Jakože otec hezký. Vůl je vtipný. Nic dalšího tam moc vtipný nepřijde. Komoravcová napsala, tyjo, já jsem ten chleba do guláše naházela jen tak na kostičky a nechala povařit myslíš, že takhle prej to bude lepší než ty kostičky? Ale jo, já no tak... takhle je to fakt trošku lepší. Je, no. Ono totiž by to ještě šlo, kdybyste to nechala ten chleba úplně stvrdnout a nastrouhalo, jako se dělá jako perník do toho, do rajský. Ano. To by šlo, ale to je strašné. To je jako takový fakt s tím prvním, to byste práce, ne, to je nesmysl. To tady to je jednodušší. Já nevím, jestli se z toho za chvilku neuvaří klích. A to nevadí. Nevadí, no. Nevadí. To v drýho vydrží ten guláš v bříšku. To vydrží, ale ano, to je pro chudý. Šárka Hajková zdraví Blanku. Šárko, já se omlouvám. Hele, hlavně ti slibuje od kdy, víš, že spolu hele, sejdete. Ne, ona mi nemá co říkat. Já bych ráda. Ale co a teď na mě hodila takovej ten smutný obličej, tak jsem jí řekla, nechci. Protože jsem fakt nechci. Ne, ale ráno si tady byla půl hodiny. Hodinu? Vždyť jsem vám dělala snídaní. Vždyť já jim dělala snídaní dneska, včera. Včera. Ne, dneska. Já bych chtěla. No v každém případě. Ten neznámej, co by poslal tohle víno, kdyby poslal ještě jednu lahev. Pro mě udělal by velice dobře. Karton. V každém případě. Můžu se říct Arzenu, že se tady není co pít. My totiž máme ráno akci, že babička přijde hlídat Matouše, abych s ním nemusela, protože do školy obdivuju všechny maminky, které bafnou. A máš to kamarádku, ta má dvojčata. A mám kamarádku, která má dvojčata a chlapečka, domčů a... Nebylo Marička slyšet, ano víme, vypadl nám, zeslábla baterka, nebylo slyšet, takže Šárka slyšela tak velký kulový chudák. Ne, ne. Jenom, že jí zdravíš a pak nic. No tak Šárko, tak já byli tak vtipný. Já řeknu, já tomu, co to pokoval, jsem vtipná, ne. Já jenom jsem chtěla kdykoliv přijít, jenže nemůžu, protože jsem tady furt strašně zaměstnaná. Ano, má toho moc. Protože hlídá děti svojí dcery. Protože já jsem začala zase pracovat. Protože řekni, že ale hodně nehlídáš, pracuješ. Protože já bych někam chodila. Jo, chce, abych hlídala, no, že ale nemůže. Chodila. Ale nemůžu. Si v sobotu řekla, že bych chtěla se zdržet po fany a že nic, no. No, co by se já držovala? No, já jdu z práce a domů, abych tím vysvětlila všem. Teď ona má nemůžu práci nikam zábavu, ty máš práci zábavu. Takže to není práce vzdole. No. Jsi říkala, že to děláš ráda. No, já to miluju. No tak vidíš. Ale taky bych chtěla někdy jít někam s kamarádama a to nemůžu, protože mám děti a musím jít. No, tak si neměla mít takhle pozdě, já už si mohla být dávno v tomhle tom věku. Co? Důchodu. Babička, děla taky zbyt. Možná. No, za jak dlouho budeme předsedit ten chlebík? No, ale já myslím, ten že já ho tady takhle klidně můžu nechat, protože ten guláš se bude ještě hodinu určitě dělat. To jo, a ale pak je, to znamená, vidět, nemusíme, když to popíšeš, tak to popiš. No tak jako sedit je tak, že vemu sítko. Jak husté, prosím.
Jako kovové sítko, cedník? Kovové. A nebo to můžete normálně vzít tyčový mixer a rozflákat. Je potřeba z toho udělat tekutou konzistenci, jako když děláte dýňovou polívku. Takže buď, buď přepasírovat přes cedník, propasírovat. Ona vezme tyčový mixer a rozmixuje to. Jo, musíme z toho mít konzistenci úplný, jako kašičky, jako je třeba dýňovku. No ano, tak třeba. A nebo když zahušťujete, tak třeba taky dáte trošku vody, 200 ml, 300 ml dáte vody a dáte do toho třeba, nevím, 5 lžic mouky. Hladký. Jo? Ano. Jo, hladký. A já to dělám takhle. Já se stanu za chvilku odborníkem na vaření. Tady by měla sedět Kotalka, ta by se musela spovařit. To je Kotalka. Kačka. Kačenka Kotalová. Taková ta černovlasá, jak dělala na Nově, teď dělá na Primě. Tak ona právě nevaří nic. Ne, dobrý, už zase můžete. No, tak helejte, koupíte. Ano, nebude to chlebová polévka, není to chlebová polévka, ne. Je to za... Ano, vidíte, takhle se dělá i chlebová polévka, ale tam se dává jako... Seká se to dost, protože vysíláme už druhou hodinu a dochází nám baterka. No a my to... Vidíte, jsi říkal, že máme 85%. No to jsme vyplácali za celou. Helejte takhle, knedlíky už jenom 5 minut, takže už je vyndáme pak a... Tady jdem na mézi nějaký vrtulník. Už jdou to pro... Pro mě. No jasně, do Itemu, tam je přece velko. Pro mě letěj. My víme, že to vypadlo, už je to zpátky. Už je to zpátky? Jak chodí babička ráno do školky? Co s tou školkou? To jste nedořekli. Nechodí, jsem nedopověděla, že prostě já jsem hrozně ráda, když máma přijde o to jedno patro v noční košili a pohlídá tady Matouše. Ona je fakt roztomilá. No tak nemůžeš říct, že přijde jako oblečená v Chanel kostýmku s hotovou hlavou? Ty řekneš. Když já taky chodím do školky v teplákách a pod tím mám noční košile, na to mám bundu. Jako. A myslím, že nejsi jediná matka. No, takže jako mě to, ale že vlastně mamka, že nemusím s těma dvouma, protože jako vypravit dva ráno a zpátky, a to my máme školku asi 2 minuty. Ale úžasnou. Já to mám hrozně ráda. Ale chodil tam i, proč to říkáš? Protože jsou úžasný. A já celou dobu tady chráním soukromí svých dětí a máma přijde do vysílání. Děti dáváš všude fotit. No ale a soukromí, nepotřebuji... každý vidí jejich ksich, tak je úplně, to je to třeba vadí mě, že? Dobře, co tam máš dál? Nic, to mi vadí. Ale jako pak, že teda kam chodí, to je instituce, která je výborná. Dana jezdí v pyžamu a přesto má župan, jezdí tak trošku. Tak takhle. To vám děkuju, protože teďka ona je schopná takhle jít. To ne, ale ne, už je zima, teď bude chodit ve válenkách. To já chodím taky, ve válenkách. Ne. Já nechodím v pyžamu a na to mám bundu. A mamka se přijde a Matouše, ale tam, to je, když jako se stane, že tady mamka není a musím tam zubima, tak to je teda jízda. Stáváte brzo, veď? To když jako správný důchodce už ráno třeba na odběry, že jo? Z nás věděli jste. Že když je vám teda kolik je mě, takže musíte mít teda to potvrzení, to asi všichni víte. Ale jako od lékaře, že můžete řídit. Ale já jsem musela jít úplně ke všem odborům. Ne, máma šla, takhle, mě... máma se, to řekni. Mámu naboural jeden starý pán. Starší 87. Pán. No tak kurva, hodně starší pán. 87 pán jí naboural. Přišla policie, začala vyšetřovat a zjistila, že máma nemá. Ne, já jsem říkala, že je teda, ne, já jsem říkala, hlejte, je to ale hrozný, že ten pán takhle je mu 87 a jako řídí, on je hluchej a nevidí. Já na něj troubila a jako jsem pak vyšla ven a on mi řekl, že nemá ani řidičák u sebe. A teď paní, jeho manželka odvírala dveře, jako mě bouchla zase do toho auta z druhé strany a měli tam psa a chudáci byli celý vynervovaní. Už vím, po kom větvíš. No a já jsem teda, jako pak když přijela policie, tak jsem to říkala, hrozně jsem se pohoršovala nad tím, že teda fakt by asi tyhle lidi už neměli mít ty řidičáky. To je taková paní policistka. Která evidentně mamku neměla asi úplně ráda. Ne, to nevím. Ty nevíš, že si nekouká. Ale nekouká. Tak jako byla spravedlivá a mi řekla, tak vy máte propadlý řidičák. Já jsem se jako divila, co na ten covid, víte, já jsem teda, takhle nemám ho ještě rok, takže jako propadly, jo. Takže já myslím, že opravdu v rámci covidu jsem to mohla nějak jako uhrát, což dobře, ale neměla jsem ani to zdravotní pojištění, protože teda to potvrzení a protože tam byl ještě policista a jsem si tam hrála na tu mladou a ona říká, já mám 65.
A on říkal, vám už je 65. A říkám, ano. Paní to teda zdůraznila několikrát a řekla, že teda jako s tím něco se budu muset udělat a budu mít přestupkový řízení. Takže mám nabouraný dveře. Od pána, který mají 60, 80. No a máma šla doktorce a všude všechny kamarádky mámy řekly, to jdeš jenom doktorce, to ti dá potvrzení. To se dává jako oční. A já mám doktorka ke všem specialistům. Já si právě myslím, že by lidi v tvém věku už neměli řídit, takže dobře, že jsi šla na to. Hele, ale já budu ráda, nikam já nebudu nechci. Chodit. Já chci, aby řídila. Ale náhodou v Lance prominuli kolonoskopii, tu nemusí prý. Hele, normálně musela jsem i na štítnou žlázu, musela jsem prostě všude. Já jsem s tobou, jestli musím i na gindu tam půjdu. Jestli nechci. Jako prostě na všechny. To se musí právě. Na gindu. No, jestli nejsi. No, přátelé, takhle. Tak a takhle my si tady žijeme. Takže máma některý ráno nemohla a musela jsem jít s Matoušem, protože máma měla vyšetření kvůli paní naší doktorce Kotlíkový. Teda je hrozně... A proč bych to neřekla? Protože to je dobře, že paní doktorka Kotlíková je takhle, zodpovědná. Ano, protože kdyby ten pán k ní chodil, tak nemohl mít řidička. A já bych tím pádem měla rozbitý dveře a paní policistka by nepřišla na to, že mám rok. Padlej řidičák. Píšou tam něco. Jo, že čuraj smíchy, brečej smíchy. Doste si to vylepšili. Jo, tady se jedna paní posere. Tak úplně všechno. Tak, ale tak. A teď měla něco pípá, se něco vypula, nevím co. Jak stále vaří, tak teďka vyndá. Hele, a schválně. Máme, prosím, mě přesadně buzerovat. Monika vyndá knedliky. Já nevindám, ty se vyndej. Píš nám Kačenka to... Kotalová nám něco posílá. Já vaří knedliky, ty vaří knedliky. Tady nekecej, Kačenka Kotalová nás slyšela a posílá nám fotku, že dělá pokroky, už si uvařila. No, já vám, Kačenko, máš smůla, to ukážu. Kačenka Kotalová pod vlivem si udělala, koukám tady krásně, mozzarelku s rajčátkama. Ta bude hubená. Ne, to není mozzarelka, to bude nějaký jiný, ale vypadá to krásně. Tak, já to vidím na blízko, já se na to koukám. Máme mi tady někde ty? Máme. Tak. Špejle. Hele. Teď už máme ty dva knedle. Který jsme vařili 20 minut. No, po vyndání 25, je... ale já je vařím 20. Po vyndání je co? Mě už to tady nebaví. Ale po vyndání je co? Takhle propíkáš. Propíkáme. Je to tu nějak, píše Kačka. Tak to seš úplná kuchařka. Propícháme, ano, aby z nich vyšla pára. Aby vyšla pára, hele. A já třeba dřív jsem je hned pak krájela nití. Uh-huh. Teď se na to vykašlu, necháme třetí skleničku. Necháme je to vychladnout. Protože když máte... A pak krájíš klasicky nožem, potom když už jsou studený. Právě, já vám něco chci říct. Když máte totiž jednotý knedliky, tak tím nožem se to nedá. Mm-hmm. Ale když máte z prášku, tak když trošku vystydnou, tak je můžete krájet nožem. Ano. Ale je pravda, že já jsem je skoro vždycky krájela tou nítí. Ale protože mi je dneska jíst nebudem. Zaberu si je, jo? Jo. Takhle krásně vypadají. A docela i chutnají. Jsou krásný. Musím říct, že jako ne, jsou strašně tyhle knedlíky chutnají. Všem. A hele, a když třeba chcete, aby to bylo, tak můžete do toho nasekat petrželku. To je taky jo, dobrý. Že by je jako barevný, viď? To můžeme někdy jinde udělat, třeba petrželku. A co teda nedělám? To dělá naše jedna teta Marešovská. Co? Že dělá karlovarský, to je taky úžasný, ale to teda nedělám. A nebo moje mamka dělala úžasný Teď jsem s tím... Chlupatý? Ne. Jo? A to bychom taky někdy mohli. Martina prosí, jestli bychom aspoň jeden kousek tím mohli ukrojit, aby je chtěla vidět na řezu. No tak jo. Jo, ale jinak tady, jsem zapomněl říct, že máme už zase konkurenci, protože Masterchef už zase vysílají. Jaký konkurenci? No jakože, jo. Tak jo, ale že už Bacha. Jedeme proti. Který? Co? Bacha. No, myslím, že úterý středa, no. Není naše konkurence. My jsme... Takhle, to jsou lidový. Odborníci, to jsou úplně to jako... To jsou lidi, kteří opravdu vaří jinak. To je jako, my tady zpíváme v hospodě a pak myslíš jsou... Vařit? Ne, to si se... Ale úplně, to se... Já jsem to nepo... donesla nic. No to je pod přenoskou.
protože my tady nožem zpíváme až... v hospodě a Monika... Myslíš, vaříme a... v hospodě, vy? No, jako... Ne, my zpíváme v hospodě, jako... A pak Moni někdo v Lucerně. Takže Masterchef jsou v Lucerně ale a my jsou to taky ty. Přitom jsou to taky ale jsou amatéři. Šikovní, ale jsou strašně šikovní. A hlavně jsou jiní amatéři. Úplně... jsou amatéři, kteří něco umějí. Tady to je tak, jako, že jsme se rozhodli, že tady budeme vařit. Vařit. A já vaříme toho musím jako být. Vaříme, každý si, když se vaří doma. Hele, a teď koukejte. Tak. Je. To je velká ta. No a koukej. Tak to takhle dej. To je tlustej, to je strašně. Není tlustej. Je tlustej. Tak šup, je tlustej. No, takhle. Tady to je hezčí. Na řezu. Tak, na řezu. Vidíte ho na řezu. Dali byste mi ho třeba na talířek, abychom ho viděli. Ano. Ale vypadá krásně. Dáme ho na talířek, dáme ho tady na ten zelený. Zbylý. Nožem až ty vychladlí. Vyschlí, jak říká Blanka, jo? Já jsem vyschlí. Se spletla, ježišmarja, tak trošku jsem se spletla. Takhle vidíte, jo? Ne, desert opravdu už dělat nebudem. Mohli byste mi dát, no já si to dám sám. Desert můžeme udělat, ale jindy. Já bych se pomalu loučil, protože už je to další celá hodina. Ano, to je nám nás to vypne, viď. Tak jenom řekněte ještě tu jížku. Tak já to rozmixuju. Vidíš? Ona to rozmixuje. Hele, nemusí, ne, jako já to, jo, ty koukáš na to. Jsou nádherné ty. Hele, tady máme, buď to rozmixuje, anebo to děláte přes sítko. Ale zase, Monika má blbý. Já mám... Takhle, jestli jste si všimli, já mám pochopitelně blbý. Tohle je hrozně jemný, takže jako prostě pochopitelně, ano, máš pochopitelně blbý. Já mám takhle. To s těma většíma dírkama, ano. Na pasírování, co se používá na svíčkovou. Ano. Bebebe. Ano. Já mám malý. Přesně. Promiňte, tak jsem vyjádřil svůj názor, bebebe. Stačí, že tady dostávám od lidí ještě od tebe? Já tady taky nemusím bejt? Ne, promiň, tohle je taky blbý. Ještě. Tak já mám blbý sejtka. Má blbý, já mám takový jiný, ale nebudu se nosit. Tak, Monča bude, než to začne dělat, zopakuješ teda jenom, z čeho jsou ty knedlíky? Babička, to, mamka to zopakuje. Ano, mamka. Takže vezme půl kila hladké mouky. Hrubé mouky. 3 rohlíky, 3 vajíčka. 200 ml vlažného mléka. No. Tak. Špetku soli, respektive soli. 2, si říkala. Přibližně. Někdo třeba solí víc, někdo míň. A 3 rohlíky, nebo housky. To jsem říkala. Jo. A celý to hňácáme ručně. Hňáca. Jo, nedali jsme tam prášek do pečiva. Je to bez prdopeč, ano. Ne, dám tam mouku, jo, sůl a prášek do pečiva. To celý promíchám, jakože promíchám. Jo, aby ten prášek byl všude v té mouce. Pak na to teda dám vajíčka, dám na to tu housku, dám na to tu vodu, nebo teda to mlíko. Promíchám, nechám chvilinku třeba 5 minut, to není kynutý těsto, že jo. No a pak udělám 2 šišky z těch hmoty a 20 až 23 minuty. Ale na to už to přendám. Jo. To nevadí, to uvařím, no. Pak to vyndám, propíchám. Když to chcete hned jíst, tak to nakrájíte nití. A když to chcete nechat celku, tak to necháte takhle vychladnout. Ingredience samozřejmě pod recept napíšeme. Postup jste právě teď slyšeli. A ještě když teda to... Paní vzádu vaří. My tady to zopakujeme. Ano, když to teda ještě chcete teda nechat do toho dalšího dne, nebo jako na odpoledne, nebo na někdy, tak to nedávajte hned do nádoby. Mě by jako tak jako poslizli. Poslizli. Tady to takhle to je. Taková hmota, taková kašička. Takováhle hmota. A tu celou máme? Myslíte celou? Jo, uvidíme podle přiměřeně. Toho, jak to bude. Ze třetiny chleba lepší, přiměřeně. No, ze třetiny chleba. Tak jako chceš mít hustej, tak si přidáváš. No jasně, tak to jako nevíš. Někdo toho dá míň, někdo víc. Já tam někdo třeba nezahušťuje vůbec guláš a nechá ho takhle. Někdo to nechá takhle a dává. A prosím vás, na povrch dávám cibulku. Jako ozdobit, myslíš? Já jako živou. To je jako, na ozdobení. Já říkám na tu zelenou. Hele, a já a petržel. Můžu já si trošku nandat? Ne, nám dávej, je to zbytečný, dobrý, Moniko, to nebude k jídlu, to je tuhý ještě. To málo.
Já to nebudu zabírat stejně. Tak to nezabírat, já to ochutnám. Ale to není dobrý. To ještě není dobrý. Tak já to ochutnám. Neuč. Od Lalé. Mami. No. Musím tady no, dobře, když se vykadit na záchod. Ty se jdi vykadit na záchod a my se dnes loučíme ze společného vaření s paní ano. Blankou Absolonovou. S mojí maminkou, drahou, ctěnou. S Monikou Absolonovou. Mějte se moc hezky. S Tomášem Přenosilem. Není to ještě moc. A s Tadeášem Hornou a s Matoušem Hornou. A s Jonášem Absolonem. Příště se vidíme 2.11. v úterý a určitě zbývající zástěry na vectex.cz. Všechno, co jsme dneska vařili, bylo z výrobků, které jsme nakoupili v Bile. Ano. Se kterou vaříme již rok a kus. A ten knedlík je moc dobrý. Knedlík je moc dobrý. I ten guláš, ale... Ještě není. Je, no, nerozpadá se to maso. No, jako... Nezapomeňte, prosím vás, na českého slavíka. Protože tady to je slavice. Ale na druhou stranu, kdyby se vám jako chtělo a když se vám nechce, jak se na to vyprdněte. Já zase jako nepotřebuji první. První no, první a třetí je dobrý. První ani stejně bude. Čtvrtá, seš furt. Jo, první bude stejně Lucka Bílák, první nemusíme být. Druhá. Ne, ale to bude Lucka Vondráčková nebo Eva Farná. Ale Eva Farná, jo. No. Pardon. A pak se těšíme taky na turné a Monča postupně začne dávat informace, kdy a kde budeme. Začínáme 28. listopadu v Budějcích. To bude hezký. Blanka jde do Lucerny. Já jdu do Lucerny a pak jdu do Netvořic. Do Netvořic a do Divic. A možná taky rozsvěcet vánoční stromeček do Čakovic. Vy? Ne, určitě do Jesenice. Do Jesenice. Tam jdu s klukama. No. Protože to je kousek. To už taky jsme no říkali. No to už jsem říkala. No. Tak, ty se pojď rozloučit, protože za chvilku to bude zase 2 hodiny. Dobře, no ale tak jako, takhle, jestli máte pocit, že dneska mlčela, mě to jako bavilo poslouchat. Málo kdy se stane, že poslouchám svou maminku. Takhle, jestli jsi ona... myslela, ne. Že jsi mlčela. A ona před tou dovolenou si mě snaží jako trošku jako naklonit, jo? Ono trošku. To bude jinak. Ne, ale já se jako těším, já se jenom myslím, strašně začínám... Myslím, že spíš nenasrat, než naklonit. Ne, já se trošku začínám myslím, bát, že tam nebude teďka... teplo. Tam bude strašný teplo. Mami, ty vole, jestli tam nebude teplo. Já ti říkám, že co tam s nima budeme dělat. No právě proto, co bychom s nima dělali, tak bude teplo. Já tady ještě dojím ten knedlík, já jenom chci říct, že jestli tam nebude teplo. Tak tam bude zima, no. No tak budete v hotelu furt, no. To se oběsíme. Neoběsíme. Tam budou animační programy určitě. Jo. V angličtině. V angličtině, a to nám jde. Takhle to máma nejvíc... bude překládat máma. Nejvíc umí tady, až prý už mý počítat v desetě. Ne, to jako doufám, že se nestane. To bude ošklivé. Ale tě všude hezky. No. Taky musím každý den sledovat změny covidových opatření a vstupu do země. Hlavně, a... aby až se vrátíme, nás nezavřeli doma. To by bylo dost blbý. To by bylo. Tak prosím vás, doufám, že naše dovolená... Nebudeme tomu říkat dovolená. Naše dovolená... Ozdravný pobyt u moře. To dopadne dobře. Nechci to nechci pochutnat na přenosko? Ne, nechci. On nemá rád nedovařený guláš. Já jo. Tak od téhle chvíle můžeme dělat guláš za hodinu, vej? Ne, to je dobrý. Já jsem spokojená. Hezky si to uvařila, matko. Já vím. Matko, dobře si to uvařila. Děkuji ti mnohokrát. Ano. Děkujeme vám, mějte se moc hezky. Kdy vaříme příště? 2. listopadu, v úterý. Ano. Co vaříme, ještě nevíme. Ano, a to vymyslíte. Ale zřejmě to bude... kuřecí prsíčka ve slanině s bramborovou kaší. To si objednala právě teď Blanka. Já se zeptám, a Monika by pak chtěla ještě 23. Perničky. Listopadu dělat perničky. Jo, nedělala, ale ty dobrý. Tohle si taky nikdy nedělala. No, ale ty jsi to vařila krásně. Ale jenom ty, já se tím nechlubím, já tady říkám, že jsem ho nevařila. Ne, ale jenom jsem chtěla říct, že... Máme minutu a půl, než ano, skončí já vysílání. Já mám jako skvělý recept na perničky, protože jsem byla na tom výlevu toho borováku. Výlevu. Na výlevu rybníka, myslí, ano. A tam měli teda. A tam byly takový perníky, že kluci sežrali úplně všechny.
Takže já jsem hrozně poprosila o recept a mám ho, tak bychom ho mohli společně, fakt byli jako geniální. A já perničky úplně ne to. No, všude, co byly skvělý. Tak ty uděláme společně. Na to se těším, protože fakt byly skvělý. To už je minuta půl. Tak jo, tak už jenom 60 vteřin, holky máte. Mějte se moc hezky, hezký večer, dobrou noc a zase druhýho na viděnou, to budu podovolený, to budu tak odpočat, ale budete koukat. To jo, to pak já jdu do lázní, prosím vás, na 5 dní. To mi moc děkuju. Děkuju taky, mějte se moc hezky. A zdravím do Bily všechny. Ano, děkujeme a to bylo vaření s Bylou.